Název tohoto ostrovního státu se překládá jako Lví město. Jde o nejranější dochovaný záběr Singapuru pocházející z roku 1900. Vychutnejte si další z jedinečných svědectví filmařů. Díky těmto filmům cestujeme v čase. Ty scény jsou úžasné, naskakuje mi husí kůže. Ojedinělé. Je opravdu zajímavé, že je vidíme poprvé. Singapur ve filmu. V úterý a ve čtvrtek ve 20 hodin. Poprvé na CS History.